Čau, dneska jsem tu s mojí kamarádkou jménem Kate. Ahoj. Příště řekni jinak. Jak jsi to měla říct? Ježiši, pane Bože. Prostě noč má mě. No, tak. No, tak to je doopravdy už jedno, když jsi to říkal takhle. A už je dávno pozdě, no. Tak já to tu nechám a ukážeme vám lety z pečopc, který tu máme. Připravený, sakra. První je tata. Veverka, co jsem si koupila v nějakém krámě. Tata. A pak tam je Zoe. Mám takovou. A pak mám takový zácný malinký čepáčka. A takovýho králíčka. My to nestihneme asi, tak budeme asi pokračovat pak. Ale doufám, komu se to líbilo, tak můžu natočit i víc pro ně.